Čau čau lidi, moje jméno je Morgan a vítejte u menšího informačního videa. Chci se vám jenom omluvit, že tento týden vůbec nebyly žádné videa, protože jsem si vůbec nenašel čas díky škole, že jsem musel dělat nějaký slohový práce, protože jsem byl ve firmě a tak dále a tak dále. Ale to hlavní, co chci říct, že ani tenhle týden nebudou videa, protože odjíždím, dneska je neděle, je 6 hodin teďka večer. Tak vám chci říct jenom, že zítra v pondělí až do pátku nebudu doma, takže nebudou vycházet žádný videa, uvidím, jestli něco o víkendu natočím možná, nebo až v ten další týden, to se ještě uvidí. Doufám, že něco stihnu potom přes víkend, abych mohl to nahradit ten další týden, aby vycházel zase v pondělí, středa, pátek nějaký to video, pokusím se, ale opravdu nic neslibuju. Takže jsem chtěl vám jenom toto říct, abyste věděli prostě, že zase nic nebude tento týden. Takže asi tak. To bude asi všechno. Ještě vám chci poděkovat za všechnu podporu, kterou mi dáváte a uvidíme se za týden u nějakého videa. Takže jo, zatím se mějte a příště čus.